jezdec, kterého jsme v těch uplynulých letech zas až tak často na českých tratích vidět nemohli, protože se profiloval jako jezdec pro mistrovství světa, kde absolvoval řadu závodů, ale letos máme to štěstí, že se objeví tady, mimo jiné minulý týden také závodil. Eriko, tam to bylo ale trošku v jiných podmínek. Jak se těšíš na tuhle soutěž? Tak tam to bylo samozřejmě za jiných podmínek, jak počasí, tak pořád jsem to měl, dá se říct, za barákem. Tady tohle je pro mě poměrně daleko, co se týče mého bydliště, ale samozřejmě ta rally vypadá nádherně. Opravdu pořadatel si pro nás připravil krásné rychlostní zkoušky a už když se tady podívám, tak věřím, že i ta podpora fanoušků bude skvělá, takže já se na to rally samozřejmě moc těším. Přiznám se, že v tom závodním autě jsem moc nevěděl, co dělám, takže dokonce jsme odstoupili, tak to pro mě nebylo úplně slavné, takže pro mě dá se říct, že šumovská rally je úplně nová. Už se tady, jak jste zmiňoval, jela nádherná rally CR, takže vím asi zhruba co čekat, ale i tak ty tratě jsou úplně jiné, pro nás nové a budeme se s nimi muset poprat. Pejmo, kojuch. Ty potrasy, to asi zase na pejmo.